Tak jděte a užijte si se. Odpovídej mi tam prosím. Užijte se, jasně. Ale tak čau, tak ahoj, ahoj. Užijte si to, mladí, užijte tu cestu. Škadle, tak zkusat teď cestu, pohledy meničku. Máte tam dárek ode mě v autě. Nejlíp jim bylo, když nevěděli, co dělají, jenom se potkali a neznělo to špatně. Si užívali, jenom existovali a čas běžel s tím. Ale bude to těsný, ale jo. Prosím tě, co to má jako bej? Ty. Nějaká sladárna. Je to něco k pití? Prosím tě, nedrop mi tady. Já nevím, asi je to všechno v kufru zaházený těma věcmi. Hele, prosím tě, tady máme doleva nebo doprava? Rovně. Jo. Jo. To je dobrý. Hele, čichni, co to je? Já to nepoznám. Prosím tě, nedávej to přede mě, to snad není možný. Se ti vůbec divím, že na to máš chuť. Ti bude akorát blbě. Jsem chtěla jenom ochutnat, jaký to je. No tak mi to nevypí. Já si to pak vychutnám někde v klidu. Jestli trefíš, cesty jsou tu blbě značený. Tak záleží na tom, jestli budeš dobře navigovat. A co když ti schválně poradím špatně cestu? Hele, ano. Jak tě tak poslouchám, tak myslím si, že není teď konc chvíle na ty tvoje hrátky, jo? Zastav, prosím tě. Ale víš, že tam musíme být 2 hodiny předem, jo? Tohle to není Praha Brno. Dobrý? God, přes to je úplně houby vidět. Můžeš s tím prosím tě něco... Prosím dělat, co to vůbec je? Ty seš... Dárek od tačky. Hmm. Tak to je moc pěkný dárek, no. Ale ten tvůj táta asi není moc praktický, co? Jako, přemýšlel vůbec nad tím, co s tím budeme dělat? Já nevím, jestli to je nějaká paráda, nebo to můžeme vypustit zpátky do přírody. Co? Prostě nejde o to. Jenom... Se na to podívej, když je to úplně... Úplně co? Prosím tě, klid, můžeš mi říct kam tady? Nikam. Úplně co? Tak řekni, dělej, poděl prosím se. Prosím tě, klid, já jenom prostě netuším, proč bychom měli vlastnit nějaký pitomej kus dřeva. Je k ničemu, pravda. Ale je to dárek od táty. Víš, kolik je v tom třísek a dřeva a kolik nervů na tom dřeva vyteklo? Jenom pro naši radost. No tak pro můj vztek tak maximálně. A prostě, a proč jelen? Teď se to k nám do města vůbec nehodí. Ty vole, kdyby tomu něco chybělo. Tak tohle mě třeba štve. Tady přece vůbec nejde o to, co to je, ale že je to upřímně od srdce. Vždyť ty urážíš mě i celou moji rodinu. Prosím tě, nepřeháněj. Já jenom prostě nechápu, proč bychom my měli vlastnit kus pitomýho dřeva. Aha, kus pitomýho dřeva. Jo, ale jo. Že je to dárek od našich, to je ti úplně jedno. Ty nechápeš, co ti tady celou dobu říkám. Dokážeš ty vůbec něco ocenit? Ano, podívej se na to. Moc dobře víš, že je to hnusný. Je to hnusný a je to k ničemu, sama si to říkala. Jasně, ale kdyby to bylo od vašich, tak to má hned 6. smysl. Hele, dost. Tak kam to chceš dát? No řekni mi, kam to chceš dát, co s tím budeme dělat? Přesně.
Vem si, co když ke mně, co když k nám někdo přijde? Co když k nám někdo přijde a já se budu muset stydět, protože mám v obýváku tohleto monstrum? Teď, zrovna teď, když se mi začalo dařit. Ano, já fakt nechápu, proč mi to musíš dělat. Takže teďka je to celý o tobě. Tak řekni rovnou, že se za mě musíš stydět. O to vůbec nejde. Já se prostě jenom nechci před svýma známýma prezentovat jako nějaký úchylný milovník dřeva, ty vole. Pane bože, dřevorobec. Ano, podívej se na to, je to kýč jak bič. Ty seš sobec. Jsem si myslela, že si beru někoho jinýho. Tak hele, sama dobře víš, že jsme to nemuseli tak uspěchat. To si děláš srandu. Hele, Ani. Bože, já tě mám rád. Já jenom prostě nechápu. Doprdele, Karle, nešahuj na mě. Prostě jdi do háje, já opravdu jako nechápu, co se... Prdele, co to je? Doprdele. To hajzlu. Ani, můžeš jít sem? Můžeš sem jít? Nemáme šanci stihnout tohleto. Co je? Jak co je? Tak jsme píchli, to snad vidíš, ne? A co s tím budeš dělat? Snad budeme? Aha, takže teďka už je zase my, už není jenom ty. Co děláš? Teď to jsou dárky. Teď tam jsou věci ze skla, seš normální. Prosím tě, hledám telefon, ano. Telefon. Můžeš na mě jenom nečumět a pomoct mi ho najít, prosím tě? Fakt neštvi mě, neštveš mě. Je to i tvoje dovolená. Nechci zavolat tačkovi, ještě nejsme tak daleko. Prdele. To prdele, kurva! Ty vole, my tady musíme nějaký signál tady v té díze, že jo? To je ta vaše civilizace, tohleto. Můžeš mi prosím tě podat tvůj telefon? Vypitej. Prostě, jasně no. Každý normální člověk si nabije telefon, aby ho měl nabitej, ne? Ty prostě si ho necháš vybít, když někam jedeme. No, tak co? Dele! Zmívat kolo, tak. No, nevím, na co je. Samozřejmě, kdo to bude dělat? Já to budu dělat. Pochopitelně. Dobrý den, milí posluchači. Vítejte u večerních zpráv. Novomanželé nedaleko úplní prdele píchli kolo, protože dostali debilního jelena, který sere řidiče a dělá problémy. Jeho přítomnost však nebyla dosud eliminována, zvláště pro silný emoční vztah mezi nevěstou a jejím otcem. Ze světa. Poslední výzva pro cestující letu LH1692. Směr Florida. A teď počasí. Začíná být zima. Skurvená tma. Zvládneme to? Já nevím. Poletíme příštím. A víš, že mě už to ani nevadí?
to nestíháme, víš to. A co z torno poplatky? Na to seru. Víš, že to není vůbec žádný jelen? Já vím. Je to sop. Sop? Mhm. Sop. Nebo los. Losos. Kde je? Kdo? Kdo asi? Jelen! Já fakt nevím. Nedělej si srandu, kam zhodal? Prosím tě, nikam, já jsem se ho ani nedot. Super! Takže jsme měli jelena asi 3 hodiny a teď už jsme ho jako spořbili. Prosím tě, já nevím, kde je, ano, a prosím tě, pojď, nedělej scény, musíme se odsaď nějak dostat. Já nikam nejdu, dokud se nenajde. Ale já fakt nevím, kde je, chápeš? A popravdě je mi to úplně jedno. Jediný, co chci, je to, že se chci odsaď nějak dostat, ano. Tak nedělej kraviny a pojď. Ty vole, nejdu. Nejdu, tohle to nejsou kraviny. Musíš se snižovat k takovýmhle podrazům, ty... Chudáčku, pražský snobe, já jsem si myslela, že už jsme v pohodě a ty... Ale ty jsi úplně blbá kráva! Ty debil! Kam si jako myslíš, že jdeš? Jo, jdu asi najít, ne? Jsi ho fakt našel a není sám. Št. Ty nedrobny tady. Je 6 hodin.
hlavní zprávy. V noci na dnešek se nad Atlantickým oceánem ztratilo letadlo. Let LH-1692 společnosti Lufthansa byl namířen na Floridu. V šilém poli stojí javor, javor zelený. Nemůžu žít na světě bez ženy. Dobrou ženu, dej mi Bože dobrou ženu, já budu mít dost.